poslední ze 6 účastníků, úplně se míří, pomalu blíží na metu startu. A teď byl dosti odstartován Canova a Apollo na čele, na třetím místě Dominik LD, na čtvrtém Pralinka, na pátém Christiano D a na šestém Kartuš. Koukoně vlastně odstartovali do dostilky ze startovních čísel. V současné době už Zdeněk Vávra posunul do čela Apola. Před Canova, nikoliv Canova cválala, takže se na druhé místě je to Dominik LD, na třetím místě je to Canova, na čtvrtém místě je to Pralinka, na pátém Christiano D a šestý stále Kartuš. Koně už jsou poprvé v cílové rovině a stále je to zavedení Apola, na druhém místě je to Dominik LD, na třetím místě je to Canova. Čtvrté místo si stále drží Pralinka, pátý Christiano D a šestý už s desetidelkou ztrátou Kartuš. Samozřejmě ten podostup je pomalejší, takže můžete koně pozbudit potleskem do dalších 1500 metrů. Postihu Pralinka, pardon, takže tady Kartuš je na čtvrté místě, pátý je to Christiano D. Omlouvám se za... Takže stále ale na prvním místě je to Apollo, na druhém místě Dominik LD, na třetím místě Canova, čtvrtý Kartuš, pátý Christiano D. A pole uzavírá Pralinka, která zvládla v oblouku před cílovou rovinou. V současné době se situace na čele vyrovnává, Apollovi se dostal Dominik LD, třetí místo si stále drží Canova, čtvrté Kartuš a pátý Christiano D. Rozdíly ovšem v zadních pozicích jsou zhruba 5 délek. Teď Apollo zareagoval a stále je zhruba délku před Dominikem LD. Canova si drží třetí místo, tři délky za ní, plus je Kartuš, Christiano D ztrácí zhruba 6-7 délek a dalších 5 délek ztrácí Pralinka. Takto jsou koně seřazeni zhruba 800 metrů před cílem, kdy vede stále Apollo se Zdeňkem Vávrou, který má na svém kontě 63 životních vítězství před stovkařem Ivanem Coufalem, soudce Dominika LD, na třetím místě je to Canova, čtvrtý Kartuš a pátý Christiano D, ke kterému se pomaloučku blíží Pralinka s amatérem Tomášem Kovaňou. Koně už jsou v polovině cílového oblouku, na pořadí se nám mění to, že polet zavede do cílové rovinky pod Ivanem C. Coufalem vedený Dominik LD po bariéře, to je stále Apollo, vyrovnává se situace na třetím a čtvrtém místě, kde je Kartuš a Canova, v pátý je to stále Christiano D a šestá Pralinka. Koně jsou právě na distančním mezníku 200 metrů před cílem. V současné době už vede úplně po vnějším okraji dráhy jdoucí Dominik LD s Ivanem Coufalem, ale bojuje s Canovou. Výstup je amatér David Papež. Když to jsou to a je to Dominik LD, Canova, třetí Kartuš, čtvrtý Apollo, pátý Christiano D a šestá Pralinka. Thank you.